Zdraví vás Jirka Hykl, montážní technik, zabezpečení vozidel Igla. Pojďme se podívat na 6 nejčastějších otázek, které nám kladete. První otázka od našich zákazníků zní: kupuji si nové vozidlo, neporuší naše zabezpečení tovární záruku? Lidi uklidňujeme, záruku to neporuší, protože nestříháme do kabeláže, pouze se propojíme na průběžnou kabeláž a zařízení se dá kdykoliv vypnout. Na druhou stranu k nám jezdí i vozidla koupené v autobazaru, kde je za nás ještě větší riziko krádeže, protože nevíte, jestli má někdo udělanou kopii klíče a podobně. Auta se kradou odtažením. Za nás je to mýtus. Zloděj potřebuje co nejrychleji odjet z místa činu, pokud možno po vlastní ose. Takže do 2 minut potřebuje zmizet z místa činu. Odtahovkou je to časově náročné, nápadné a v provozu velice pomalé. Mám tajný vypínač, nepotřebuji zabezpečení Igla. U starších vozidel za nás proč ne? Ale pokud vlastníte nové vozidlo, tak tajný vypínač je za nás slabost v zabezpečení. Za prvé, porušujete záruku tím, že stříháte do elektroinstalace. Za druhé, většinou je místo přerušení vidět. A za třetí, je to pouze zpomalení pro toho zloděje. Další bod. Mám vozidlo pojištěné. Proč ne? Za nás dobrá věc. Ale pokud vám vozidlo ukradnou, než policie a pojišťovna případ uzavře, trvá to většinou 3 až 6 měsíců. Než vám vyrobí nové vozidlo podle vašich představ a požadavků, může to trvat další rok, vzhledem k situaci na dnešním trhu. Máte vzhledem k politické situaci dost výrobků? Naštěstí výrobků máme hodně, protože zařízení Igla se vyrábí na území Evropské unie. Jedná se pouze o ruský patent. Jak funguje deaktivace start-stop? Pokud se přihlásíte do systému, automaticky Igla zmačkne tlačítko start-stop za vás. Už nemusíte na nic myslet. Pokud budete chtít funkci start-stop využívat, jednoduše zmačknete tlačítko a je opět funkční. U některých vozidel dokonce umí Igla vypnout i funkci Line Assist. Děkujeme za vaši pozornost. Pokud byste měli další dotazy, neváhejte nás kontaktovat.